Ahojte, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude zase haul. Před nějakou dobou jsme se vydali do Drážďan, úplně neplánovaně. A původně jsem měla v plánu, že se jen tak projdu, udělám si pár fotek a vůbec jsem nechtěla nakupovat. V podstatě jsem se jenom svezla a říkala jsem si, že to omrknu a pojedu na nákupy třeba někdy příště. Jenže osud tomu chtěl trošku jinak. Zavítala jsem do tolik profláknutého Primarku, který musím říct, že mě v Londýně zklamal. A naopak v Drážďanech strašně mile překvapil, protože tam bylo uklizeno, byl tam pořádek, bylo to tam organizované, lidi se tam nechovali jako zvířata a tak nějak to mě působilo hodně příjemně. Ovšem, nic jsem tam nesehnala, ale ještě jsem nevěšila hlavu, protože mě čekala návštěva DM Drogerie. První úlovek, na který jsem strašně hrdá a mám z něho radost, je rtěnka od Catrice Ultimate Steak od stínu Plum and Base. Ta se u nás dá strašně těžce sehnat, prostě kamkoliv přijdu, tak je jenom vzorek a všechny normální kousky jsou vyprodané. A v Německu v DM-ku na mě tahle ta kráska čekala. To je ona. Je krásná, fialovo, taková červeno-hnědá, prostě plum. Je teda dokonalá a já ještě sama nevím, jak bude na mě vypadat, ale hrozně se mi líbila. Už když jsem ji viděla u Verči, takže jsem ji prostě chtěla taky a třeba ji uvidíte v dalším videu v akci. Další úlovek je sprchový gel Dove. Já už jsem několikrát říkala, že je mám strašně ráda a když jsem viděla, že tam vychází o několik desítek korun levněji, tak jsem neodolala. Nevím teda, jestli drogerie Teta je měla u nás tak cenově nadhozené, ale tam stále 80 korun. Nicméně potom v Lidlu se mě objevila za 46 a v DM-ku v drogerii vycházely dokonce na nějakých 39 korun. Není to teda v porovnání s tím Lidlem tolik, ale v porovnání s tou drogerii je to 50%, což jsem tam prostě nemohla nechat. A vybrala jsem si tenhle ten dav s nějakými krémovými pečujícími oleji, takže jsem na něj zvědavá a třeba se probuje do nějaké bestovky. Třetí kousek, který jsem si pořídila a který jsem teda neplánovala, byl lak na nehty. Já dobře, plánovala jsem a chodila jsem jako mlsný pes kolem regálu s laky na nehty Essie, jenomže ta cena, já jsem prostě neměla to srdce za ten lak dát 200. A přítele jsem bohužel neukecala, aby mi ho pořídil jako dárek z cest, takže jsem sáhla po DMácké značce a koupila jsem si tenhle ten v odstínu 30, který je krásný, pudrově růžový, takový neutrální. A strašně se těším, až ho vyzkouším. Doufám, že teda aspoň něco vydrží, protože ta barva mi přišla naprosto dokonalá i na tom vzorníku. Když tam měli nalakované a přikládala jsem se to k tomu nehtu, tak vypadala moc hezky. Takže doufám, že tenhle ten lak na nehty bude stát za to a třeba bych si příště koupila i nějaké jiné odstíny, protože do Drážďan se určitě vydám častěji. Další kousek, který jsem ulovila v DM-ku, musím říct, že teda v drogerii jsem udělala ten největší a snad jediný nákup. A ten kousek, který byl absolutně, absolutně neplánovaný a odolávala jsem tomu kousku více jak rok, ačkoliv všude na něj všichni básnili strašné ohlasné ódy, tak jsem si prostě řekla, že teda, když už tam je a ještě je v růžové, takže si ho koupím. A jedná se o proslulý Tango Teaser. Koupila jsem si růžový. A jsem teda zvědavá, jestli opravdu bude tak skvělý, jak všichni říkáte. Protože jestli ne, tak uvidíte. Ne, dělám si srandu, já fakt doufám, že bude skvělý, protože mě hlavně láká to, že rozčeši krásně i mokré vlasy, protože já mám teda strašný problém, když mám umýt ty vlasy rozčesat je. Takže doufám, že tenhle ten můj nový růžový miláček bude fakt za ty prachy stát, protože jestli ne, tak budu hodně naštvená. Nicméně, teď teda symbolicky beru moje dva dočasné hřebeny. Tenhle ten jsem používala na mokrý vlasy, tenhle ten na suchý, takový klasický. A beru je a symbolicky je zahazuju. No a úplně poslední kousek, který vám chci ukázat a který vlastně mi ani nezůstane, protože to byl spotřební kousek, byl čaj Arizona. Koupila jsem si tenhle ten granátový jablko. A proč jsem si ho koupila? Protože byl v akci, vycházel na nějakých necelých 16-17 korun. A já jsem si říkala, co na tom všichni máte.
Dobře, když pominu to, že ten obal je naprosto rozkošný, dokonalý a přemýšlím, že tu lahev si nechám prostě na další pití, tak upřímně neříkám, že to je špatný, že to nápoj mi nechutná, tady to granátové jablko mi chutnalo moc, ale... Ahoj, vločko. My jsme si pořídili novýho člena rodiny, zachránili jsme kočku. A takhle neplánovaně mi tady vlezla do videa, což je teda super, takže ji tam asi nechám a dotočím to. Takže tenhle ten čelej Arizona, jak jsem říkala, nevím, co na tom všichni mají, ano, je dobrý, ale třeba mě osobně mnohem víc chutná nestý, proskvový, ledový čaj. Takže myslím, že kdyby nebyl v akci, tak už si ho znovu nekoupím. Pokud bude v akci, proč ne, ale takový to šílenství, jakože všichni musí mít tenhle ten ledový čaj, nechápu. Nicméně jsem ráda za to, že jsem to ochutnala, že i já jsem teda mohla tento Arizona profláknutý ledový čaj ochutnat a tím to asi u mě končí. A tím taky končí celý haul z Drážďan. Bylo to rychlý, bylo toho málo, ale jak jsem říkala, vůbec jsem neplánovala nakupovat. Takže si myslím, že nakonec z těch kousků jsem mluvila a že jsem zapomněla na jednu věc, protože moje oblíbené tamponky z DN Drogerie měly v akci, takže jsem si koupila rovnou dvě balení a mají je v tomto krásném designu. Takže vlastně ještě jedna věc, kterou jsem vám neukázala. A to už je opravdu všechno. Mějte se moc hezky a zase někdy ahoj. Vlčko, ty jsi chtěla seznámit? Ty jsi chtěla seznámit? Co? Co? Já jsem Vlčko.